Strana 59, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, jaký povrch bude mít krychle, která vznikne složením sítě. Takže tady už nemáme nakreslenou tu krychli, ale máme tady pouze síť. No a z té sítě já vždy mohu tady odečíst, jaká je hrana té krychle. Tak, ale povrch krychle, vzoreček. S rovná se 6 A krát A. Tak, teď si prohlížím jednotlivé úlohy a já teda to asi tentokrát nevemu od úlohy A, protože tady je strana toho čtverce hrana krychle rychle 64 mm. Já to vemu trošku od toho jednoduššího. Tady jsou jenom ty tři metry. Takže S rovná se 6 3 metry krát 3 metry. S rovná se 6 krát 3 krát 3 je 9 metrů čtverečných. S rovná se 6 krát 9 54 metrů čtverečných. Takže tady je to 54 metrů čtverečných. Tady jsem si připomněl postup výpočtu, no a teď se vrhnu teda na těch 64 mm. Takže jak to bude? S rovná se 6 krát 64 mm krát 64 mm. Tak 64 krát 64, já teda v hlavě nevypočítám. Tak já si to tady pod to napíšu pod sebe. 64 krát 64. Potrhneme. Hm, písemné násobení. 4 x 4 rovná se 16. 6 napíšeme, jedničku přičteme později. 4 x 6, 24 a ta jednička 25 napíšu pěkně do sloupečku, to jsem násobil jednotkami, teď budu násobit desítkami, 6x4, 24, napíši čtyřku, dvojku, přečtu později, 6x6, 6, 36 a ty dvě rovná se 38. Tak, teď to všechno potrhneme a sečteme 6, 9, 8 a 2, 10, 0, přičteme 4. Takže tady 64 x 64 rovná se 4096 mm2 a já to musím ještě vynásobit 6. Tak abych se dostal k výsledku. 6x6, 6, 36, 6 napíšu, trojku přičtu později, 6x9, 54 a ty 3, 57, takže odzadu takhle, protože 6x0, tak jsem tam napsal 0 a 5 k tomu, takže tam je zrovna ta 5, 6x4, 20, 24. Takže povrch krychlé o hraně 64 mm rovná se 24 576 24 576 a víte co, já když tady se dívám na úlohu C 43 decimetrů, tak tohleto si zkuste vypočítat sami a kdo se do toho chce pustit hned, tak teď si vypněte video a já za chvíli řeknu výsledek. Takže 3, 2, 1 teď vypnout. Tak, a kdo jste měl vypnuté video a zase si to zapnul, tak já teďka ukážu řešení. Tak, u toho prvního 24 576, u druhého 54. No a kdo jste to vypočítal sám, tak rychle ukážu. Tak, máte to správně? To jsem rád že jste pochopili, jak se počítá povrch krychle.